Dobrý den, dámy a pánové, dneska 14. listopadu 2022, tohle je třetí vstup, soud Josef Pokorný a David Mucha. Týká se to teleskopického obušku, napadení civilem mé osoby ze 7.7.2021. Jindřichu, co říkáte dnešnímu stání? No, musím říct, co říkáš, my jsme se potýkali, jasně, co říkáš dnešnímu stání? Já musím říct, že dnešní stání zase skončilo vlastně takovým jaksi trošku fiaskem, protože měl by proveden ten hlavní důkaz, což je přehrání videozáznamů, což se nakonec nestalo z toho důvodu, že vlastně ten záznam na tom CD nosiči byl naprosto nekvalitní, byl rozkostičkovaný, vůbec z něj nebylo nic vidno, takže soud byl zase dál odročen. Já osobně vůbec nechápu skutečně, proč se tenhle soud vůbec vede od začátku, protože myslím, že každý, kdo se podívá na ten první záznam, tak mu je zřejmé, že dle mého názoru tam došlo zcela jednoznačně k tomu, že tady Ivan byl napaden neoznačeným člověkem, u kterého nikdo nemohl vědět, že je policista. Dneska tady soudit dva kluky, kteří vlastně jenom toho policistu stáhli a sebrali mu teleskopický obušek, tak aby Ivanovi nebylo způsobeno ještě vážnější zranění, tak to považuji za něco naprosto absurdního. Naopak, dle mého názoru, tam zcela jednoznačně došlo k naplnění jiné skutkové podstaty, a to trestného činu zneužití pravomoci úřední osoby, kdy ten policista bez toho, aniž by byl Ivan jakýmkoliv způsobem vyzván tomu, aby upustil protiprávního jednání, tak vlastně na něj zezadu skočil a skutečně velmi excesivně proti němu zasáhl za použití teleskopického obušku s tím, že měl ještě za pasem nezajištěnou zbraň a podobně. To znamená, jediný, kdo by tady měl dneska stát, tak je ten policista zcela jednoznačně a celé to řízení já považuji skutečně jedním slovem za absurdní. Týká se to záznamu KTV, důkazního materiálu nebo policejních materiálů? Byl to záznam policie, já osobně tam musím říct, že mám jaksi zásadní podezření na to, že ten důkaz byl znehodnocen úmyslně, protože rozkostičkované to bylo až po moment, kdy Ivan byl na zemi a potom už to běželo dobře, ale samozřejmě to zásadní se dělo předtím, než povalili Ivana na zem, to znamená to napadení ze strany naprosto neoznačeného člověka, který jako jediný neměl respirátor ze všech policistů. Následně po tom napadení je zřejmé, že prostě utíkal mezi chumel policistů, aby se skryl. Jemu jednoznačně prostě praskly nervy, překročil svoje pravomoce, napadl fyzicky velmi brutálně Ivana Smetanu a říkám, správně by to měl být on, kdo by měl být souzen v tomhle soudě. Takže nebyly to Ivanovy záznamy, byly to záznamy policie České republiky. To jsem rád, protože já bych byl ochoten dneska to přehrát i na tabletu, prostě ze strany KTV Live. Je to tak. Takže to je všechno, Jindřichu, asi dneska. Ano, musím říct, že ještě tam došlo k jedné nestandardní věci, a to je, že když Ivan dosvědčil, tak ho soudce vlastně vykázal ze soudní místnosti, což považuji za rozhodnutí, které bylo v rozporu s právem. Podle ustanovení paragrafu 201 odstavec 1 trestního řádu může být vykázán někdo, u něž by byla obava z narušování toho řízení. Ta obava nebyla jakkoliv konkretizována, prostě soudce se jenom rozhodl a Ivana poslal pryč, což myslím, že je jaksi velmi, velmi nestandardní záležitost. A bohužel prostě ten soudce je pán v té místnosti, je to věc, která se velmi těžko napadá, ale já osobně ji nepovažuji za jakýmkoliv způsobem souladnou se zákonem. Já to samozřejmě mám v záznamu, obraz vám pustit nemůžu, ten si dám do trezoru, ale pustím vám ten zvuk, tu hlasovou stopu, kde jsem vykázán, ale to asi zřejmě až zítra. Bylo to velmi, velmi nestandardní. Děkuju moc. Já děkuju, mějte se hezky.